Dnes u mikrofonu Rádia Pelhřimov nový obránce v týmu Ondra Šťáva. Ondro, přechod z Morávek do Pelhřimova, jak tomu došlo? Tak zdravím fanoušky pelhřimovského hokeje a asi ve zkratce prostě v Moravských Budějovicích prostě 3 roky nebyl hokej, vzali jsme to s klukama a po 3 letech prostě si zmínil samozřejmě starosta, město a podobně, nějací lidi na městě, takže asi už jsme tam někomu nevyhovovali, takže prostě to přebrali jiní lidi, víc Petr Pucher, Olda Válek, trenér, že jo, tady ty legendy, takže samozřejmě potom bylo to jasný, že už mě prostě nechcou, když jsem tam byl, takže bych byl asi pro nějaká konkurence, si mysleli. Ale to je jedno, život šel dál, čekal jsem, co a jak bude a ozvali se kluci z Pejru, rychlá domluva, nebylo co řešit, mistrovský kádr, žádný velký změny, prostě bohužel akorát teďka 4 zápasy, 4 prohry, mistrovská kocovina, to je můj názor, je prostě potřeba do toho šlápnout, máknout, teďka prostě porazit Náměš, to je základ a od toho se odrazí dál. Vidíš nějaké zásadní rozdíly, mezi, co se týče techniky, obránce v Morávkách a obránce tady v Pejru? Nemyslím si, myslím si, že kluci ví, co ode mě čekat, myslím si, že na rovinu momentálně to moc nesplňuju, takže budu se snažit i sám, abych prostě přinesl to, co jsem přinášel v těch Moravských Budějovicích, tu zkušenost, klid na holi, kterou bohužel prostě zatím nemám, ale prostě bohužel si myslím, že ho nemáme zatím nikdo, prostě to je můj názor. Ondro, ty máš zkušenosti i z Německa, kde jsi hrál 2 sezóny, nemáš ambice se vrátit zpátky, jak se říká, do Německa nebo do zahraničí? Takový ambice už nemám, páč moje paní mi to zakázala, takže bylo to, do Německa jsem šel strašně rád, byl jsem rád, že jsem tam ty 2 roky poznal jako cizinec, kvota jsou 2 cizinci na manšaft, takže strašně těžký za prvý sám dostat, za druhý se udržet, takže fakt člověk musel makat, ale to jsem ještě mohl, když paní studovala, takže dojížděla, ale jak říkám, prostě rozhodlo to, že ona už začala do práce, takže buď hokej nebo přítelkyně, takže jsem se rozhodl pro přítelkyni a pro hokej v České republice. Ondro, Pelhřimov je na 10. místě v průběžném hodnocení na tabulce. Kam si myslíš, že se Pelhřimov může posunout? Myslíš, že má ambice na to dostat se do těch vyšších příček? 100%, jako kádr na to je, jenom prostě přepnout něco v hlavě a prostě nakopnout to. Říkám, je tady mistrovský kádr, to prostě není náhoda, že to kluci vyhráli. Já jsem přišel jako pomoc, prostě říkám, je jenom potřeba to něčím nastartovat, ale myslím si, že cíl je jasný, prostě do 4. místa, to se podle mě nemůže měnit, prostě je před náma 16 zápasů, to je dost bodu na to, aby jsme se na 4. místo ještě dostali. Říkáš na 4. místo, jaké je teďka vlastně v tuto chvíli momentální nalada v týmu? Je spíš pochmurná, nebo tam panuje taková ta, že by se to mohlo podařit? Myslím si, že nálada samozřejmě teď po 4 zápasech a tak, samozřejmě není to nic super, to si nemusím nalhávat, ale nevěšíme hlavy, prostě je to hokej. Bohužel teď se nedařilo, ale myslet pořád pozitivně. Nic se neděje, vyspíme se a jede se dál, prostě to je hokej. Nemůžeme chtít prostě furt vyhrávat a tak, hokej se hraje v playoff, to je můj názor. Ondro, poslední otázka, v čem si myslíš, že ty 4 prohry, co za tím asi mohlo stát? Tak myslím si, že tady bylo nějaký ty 2 zápasy, co se teď odehrály, tak se zkoušelo, že jo, samozřejmě v Meziříčí prostě kluci, že jo, zkoušeli juniory a tady mladší kluky prostě, aby se samozřejmě pohráli, že jo, protože je jasný, že to nikdo tady nebude hrát, nevím, do 50, ale říkám, prostě zkoušelo se to, teď se to nabilo, kádr, co šel, jo, hold, musíme se zase do toho dostat, první zápas, že jo, třeba pro Hadráky společně, zase, že jo, sice se znají, prostě hrajou spolu, ale že jo, já jsem hrál třeba poprvé s Vyslou, s klukama, takže je potřeba to prostě dát dohromady, ale nevěšíme hlavy, prostě jedeme dál, to myslím si, že cíl je pořád stejný, ať je nálada jaká je, prostě myslet pozitivně, jenom to. Ondro, moc děkuji za rozhovor a se ti daří. Děkuji.